1000 kilometrů, 30 dní a jeden cíl. Dostat se pouze po vlastních nohách z domu až k moři. Já jsem David, toto je Vojta a jsme z Brna. Oba jsme měli sen dojít pěšky až k Baltskému moři a tak jsme spojili síly. Jo a pro ty, co to neví, jsme bráchové. Sešlo se to parádně, oba jsme měli čas ještě před začátkem prázdnin. Já díky květnové maturitě a Vojta díky hotovým zkouškám na vejšce. Cílová destinace? Když už moře, tak ať je ho hodně. Polské město Hel má k moři blízko téměř ze všech stran. Plány se ale na takové cestě rychle mění, takže ačkoliv dojít do Helu je hezká představa, není to nutnost. Hlavně, když se dotkneme moře. Není čas ztrácet čas? Ve středu maturita, v sobotu maturitní večírek a v neděli ráno, dopoledne, vyrážíme na pravděpodobně největší dobrodružství našich životů. Přeci jen je to daleká cesta, tak to trochu urychlíme. Tak to pořádně oslavíme. Wow, to je moc. Zpátky do Brna. Okolí Brna máme celkem procestované, takže první den konverzace určitě nevázla. Mohli jsme si sdělovat různé vzpomínky a zážitky z daných míst. Celý netrpěliví jsme také spekulovali, co všechno na cestě zažijeme. Například také komplikace způsobí nový zákaz focení některých polských památek, nebo skutečnost, že máme lehké promokavé boty a na horách je ještě k nalezení sníh. Čas na druhý oběd? Vyprávěl jsem Vojtovi, že když jsem byl posledně v Blansku, tak jsem viděl nutrie a hele. Plánované místo na spaní jsme kvůli větru zrušili a našli si zastřešené zápraží prázdné chaty. Jako bychom tu nebyli. Rozhledna Podvrší bohužel zrovna měla zavřeno. Tento posed, respektive kazatelna, nebyla 100% voděodolná, ale i tak nás solidně zachránila. Ale jak uvidíte, s deštěm se budeme potýkat ještě mnohokrát.
přes Působronský potok do Olomouckého kraje, mezi extrémně mohutnými mraky, až do přístřešku, kde budeme spát. Jen pro zajímavost, po návratu domů jsem si pořídil mapu a zaznačil do ní naší trasu. Pro přehled vám jednou za čas ukážu, jak jsme daleko, ale jednodušší bude, když to bude v této elektronické podobě. Ta barva toho rybníka by mohla být trochu méně barevná. Rád bych vám představil našeho čolka Bolka. Právě včas na oběd jsme došli ke hradu Bouzov a rovnou využili zásuvky k dobytí elektroniky. Po pár průměrných mužských aktivitách jsme mohli pokračovat do hor před námi. Původní místo na spaní jsme opět přehodnotili a pokračovali až do Bohuslavic. Poprvé jsem měl pocit, že jsem se kvalitně vyspal. Jestli dnešek nepřekazí déšť, tak toho ujdu fakt hodně. Dva železniční přejezdy hned po sobě nás přivítali v lázeňské obci Bludov, kde jsme zašli na pizzu.
před deštěm jsme se až překvapivě účinně schovali pod vzrostlými stromy. Po chvíli nás před zmoknutím nezachránily jehličnaté, ale listnaté stromy. Nevyšlapané cestě mokrou trávou jsme se snažili vyhnout, ale nakonec nám nezbývalo, než jí projít. Tento přístřešek nás zachránil před vytrvalým deštěm, ale spát jsme tam nechtěli. Našli jsme si lepší místo, mělo zaplachcované stěny, takže jsme déšť i vítr mohli ignorovat. Neřekl jsem ale, že to místo na spaní bylo na pozemku místní základní školy. Šlo nejspíš o jakousi venkovní učebnu. Ráno jsme chtěli odcházet velmi brzy, abychom stihli vlak a věřili jsme, že do té doby nikdo ze zaměstnanců nepřijde. Jasně jsme to nestihli, ale paní, která s námi jednala, pochopila, že jsme se potřebovali schovat před deštěm a my se tak vyvarovali problémů. Zmínil jsem vlak, ale nebojte, nechceme si cestu zkracovat. Jen jsme si potřebovali něco vyřídit v Brně a odpoledne jsme se vrátili, přesně na místo, kde jsme ráno nasedali. Odtud nás čekala 22 km dlouhá cesta do přístřešku v horách, odkud bychom další den ráno vystoupili na vrchol právě včas na východ slunce. Tak do toho. Podél koryta Moravy, jež zřejmě ještě připomíná povodně ze září roku 2024, jsme došli do pivovarnického města Hanušovice. Sem jsme si nechali poslat nějaké vybavení, které jsme postrádali. Zde natáčím roubenku netuše, že v ní dnes budeme spát. Vojtovi totiž nebylo dobře, zřejmě z jídla, co se mu koupil na nádraží. Místní rodinu, která nám nabídla pomoc, jsme poprosili, jestli by neměli jakýkoliv prostor na přespání, kde nebude zima. Oni nám dali přístup právě k jejich rekonstruované roubence. Východ slunce na sněžníku padá, ale aspoň jsme v teple a pohodlí. Vojta se z toho téměř vyležel a my jsme za tuto pomoc nesmírně vděční. Mohli jsme se tak následující den pokusit o zdolání králického sněžníku. Ve srubu obklopeném koňmi jsme se před deštěm ukrývali až do 12 hodin, takže nás čekala kratší trasa. Ve vykáceném lese vstupujeme do úrovně mraků. Od vrcholu nás přesto stále dělí 600 výškových metrů. Já myslím, že už jsem v té fázi, kdy ty boty mám mokrý tolik, že už jako je jedno, jestli budou víc nebo ne. Vzhledem k tomu, že jdeme po neznačené cestě, když hned pod námi je turistická, jsem přemýšlel, kdy naposledy touto cestou šel nějaký člověk, no kdy třeba šelma. Podél prudkého potoka nás čekal jeden z nejkrásnějších úseků trasy.
Vzhledem k tomu, že se stále nacházíme v pohraničí, zde můžeme nalézt lehké opevnění z doby před Mnichovskou dohodou, takzvaný hřopík. Až zde o 3:30 potkáváme za celý den vůbec první lidi. Náš první pohled na vrchol Králického Sněžníku. Udělal jsem malou odbočku, abych se podíval na pozůstatky Lichtenštejnovy chaty a sochu Sluněte, odkud je jistě za běžných podmínek skvělý výhled. Řeka Morava nás na cestě často doprovázela. Před 2 lety jsem šel kolem místa, kde končí její samostatnost a vlévá se do Dunaje. Loni jsem došel k místu, kde na soutoku Zdí opouští Českou republiku. A teď stojím v místech, kde její dlouhá cesta začíná. Připravili jsme si takový zeměpisný vtípek. Jsme u pramene Moravy, která teče do Černého moře. A my teď vezmeme do láhve trochu této vody, přeneseme ji přes kopec a necháme ji dotéct do Baltského moře tím, že na druhé straně je úmoří Baltského moře. Nejen to. Mnozí si jistě ze školních lavic pamatují, že v pohoří Králický Sněžník je hranice hned 3 úmoří. Ten konkrétní bod je na hoře Klepáč, asi 7 km od samotné hory Králický Sněžník. V Polsku se Klepáč dokonce jmenuje Trojmorský věrch. Rozhledna na Králickém Sněžníku z roku 2022 tvarem připomíná bývalou rozhlednu, zbořenou v roce 1973. Já ji raději přezdívám Chladící věž. Zpočátku vyvolávala kvůli umístění a vzhledu kontroverze. Věřím ale, že dnes je již obecně přijímána. My se lepšího výhledu než tohoto sice nedočkali, ale za to nám dělal radost vstup do nové země. Jo, vítej v Polsku. Možná se to znamená, že máš mlhavou představu o něčem. Tento přístřešek vedle horské chaty jsme měli vyhlídnutý na dnešní noc, ale jeden polský cyklista, který se s námi dal do řeči, nám ze zkušenosti doporučil nedalekou chatu, o které moc lidí neví. Nádhernými cestami jsme si tedy den prodloužili s vyhlídkou lepšího spaní. Měla být opuštěná, ale přivítal nás pán Křištof, který už tam měl se svou skupinou nachystané spacáky a karimatky. Bez problému nás však přibral. Zatopil v kamnech, takže jsme si mohli usušit mokré boty, a v nedaleké studánce, kterou nám polský cyklista také zmínil, jsme se umyli od špíny. Myšlenka východu slunce na Sněžníku opět ožila a rezonovala v nás natolik, že jsme vstali před 4 ráno a co nejtišeji se zbalili, abychom nezbudili naše polské spolubydlící. V těchto chvílích jsem přemýšlel, kolik náhod se muselo sejít, aby k tomuto okamžiku došlo. Že zrovna vyberu špatné jídlo, že zrovna potkáme rodinu, která nabídne pomocnou ruku, že včera byly mraky a dneska nejsou, takže nás táhne výhled, že se s námi dá cyklista do řeči a zrovna zná místo na spaní a že nás Křištof jakožto úplné cizince pustí dovnitř. Právě díky těmto okolnostem je výsledný moment ještě magičtější.
Z hor jsme se šli do údolí po prudké rozmleté cestě a seznamovali se s polskými změnami, jako je šířka turistického označení nebo nová písmena v abecedě. Kolem domu na Kuří noze a Cybertrucku jsme došli po rozbité silnici k hrázi, když v nás vyvolávala dojem, že něco není v pořádku. Následná procházka městem Stroně Šlansvě toto tušení potvrdila. Všichni máme ještě v paměti již zmíněné povodně ze září roku 2024. Vytrvalé deště způsobené tlakovou níží Bory však nezasáhly pouze Česko, ale i další země střední a jižní Evropy, včetně Polska. Suchá retenční nádrž na řece Moravka, která měla během takového scénáře pomáhat, však situaci ještě zhoršila, když došlo k protržení hráze. Přílivová vlna pak zdevastovala několik staveb v centru, včetně mostu, přes který jsme chtěli přejít. Její sílu pocitil i Londexdruj, lázeňské město kousek severněji na naší trase. Raději už tuto depresivní schůzku ukončím. Je na čase dokončit náš geografický vtípek. Právě jsme ve městě Stroně Šlonské, kudy protéká polská řeka Moravka a máme tady vodu z naší řeky Moravy, takže jim tady trochu pošleme a potkáme se s ní potom zase u Baltu. Máme před sebou další stoupání, tentokrát na Borůvkovou horu, která nás zavede naposledy na české území a jejíž název nás vážně mate. Víme totiž, že v polštině se borůvka řekne jagoda, zatímco jahoda se řekne truskavka. My tedy očekáváme, že jdeme zároveň na Borůvkovou horu a Jagodovou horu, ale na ceduli se píše Borůvková, což je pojem, který jsme netušili, že Poláci znají. Pojmy jahoda a jagoda jsou tím pádem tzv. Falešní přátelé, což je jazykovědní termín pro slova z různých jazyků, která zní podobně, ale mají odlišný význam. Čeština a polština má těchto zrádných slov mnoho, například sklep, květen, statek nebo šup. Borůvková hora je zajímavá také tím, že je jakožto hraniční vrchol jedním z dějišť tajných setkání českých a polských disidentů za minulého režimu. Na těchto schůzkách docházelo například k výměnám samizdatových tisků, neboli své pomoci vydávané zakázané literatury. Na Borůvkovou horu v srpnu 87 ale Václav Havel údajně nezapomněl vzít ani lahev staré myslivecké. My se za výšlap odměnili limonádou a výhledem z rozhledny na velké, širé polské lány, kam jen oko dohlédne. Přiznám se, že doteď jsem měl z Polska obavy, připadalo mi neznámé a cizí, ale jakmile jsem ho spatřil takto na dlani, začal jsem se těšit.
Po křížové cestě jsme došli do nejsevernějšího cípu Olomouckého kraje, kde jsme ve vsi Bílá Voda měli vyhlídnutou útulnu. V sobotu večer ji však obývali lidé, kteří, jak to jen podat, následovali šlépě Václava Havla. Pracovníci protialkoholové léčebny hned vedle by z nich asi neměli radost. Nám tedy nezbývalo než hledat nocleh jinde. A v Česku už to nebylo. Tak teďka už definitivně v Polsku. Asi jo, no. Nemám v plánu se vracet. Už tak jsme ušli o víc než 5 kilometrů více, než bylo v plánu, takže jsme byli rádi za místo, kde se schováme před deštěm a lehneme si. To, že stoly byly pokryté nánosem pylu, už nás netrápilo. Poprvé jsme vyrazili, aniž bychom měli určený nějaký cíl, kam dnes chceme dojít. 8. den bylo celkem dusno. Již ráno jsme prošli kolem soustavy jezer, kde nás jásotem vítali žáby a objevili se zde i radci. Stolec byla jedna z nejnudlovitějších vesnic, zdála se nekonečná. Také jsme v ní viděli velké množství vyvěšených polských vlajek. Nevěděli jsme, jestli to má spojitost s druhým kolem prezidentských voleb, které ten den probíhalo, nebo to jednoduše mají Poláci ve zvyku. V souvislosti s volbami jsme viděli, jak mnoho lidí chodí na úřad slušně oblečení. Asi to je pro ně okázalejší akce. Poléhali jsme na to, že ve stolci v obchodě dokoupíme jídlo. No bohužel jsme si neuvědomili, že je neděle a Polsko je jednou ze zemí, v níž velké obchody mají v neděli zavřeno. Vytáhli jsme tedy KPZ, kaši poslední záchrany, a dali si sladký oběd. Hned poté jsme začali uvažovat, kde si koupíme další jídlo. Nejrozumnější se zdála možnost benzínky ve městě Němča, tak jsme změnili kurz a vyrazili. Tento den byl první, kdy jsme ráno neměli určený konkrétní cíl, kam dojít a kde přespat, takže i když jsme na místo plánovaného severovýchodu šli na severozápad, výrazně nás to neovlivnilo. Je dobré si dávat i střední cíle, nějaké milníky, ke kterým se můžeme dočasně upínat. Pro českou část to byl Kralický Sněžník, respektive státní hranice, nyní jsme směřovali do města Vratislav, polsky Wrocław. Kdybychom totiž naše denní posuny vztahovali až k moři, naše motivace by rychle klesla. To jo. Přemluvil jsem Vojtu, abychom nešli po silnici, ale udělali si cestu zajímavější přes turistické trasy. Ty však na mnoha místech nebyly udržované a ztrácely se před očima. Tato špatná zkušenost v nás vyvolala nedůvěru, snad až do konce putování. Propůjčil jsem si hlášku z mé a kamarádovy cesty do Maďarska. Klub českých turistů bys to nedával do tohle. Má být červená. Co to je? Fakt. Krásný. V Němči na náměstí jsme zjistili, že obchod Žabka má otevřeno i v neděli. A co víc, že prodává bagety. Věřte mi, že to nebylo naposled, co jsme si koupili bagety ze Žabky. Nejen o nedělích. Opět vyvstala otázka, kde budeme spát. V Němči jsme nic kloudného nenašli, ale kousek dál byl na mapách jeden přístřešek. Ležel sice mimo trasu, ale lepší možnost jsme neměli. Alespoň jsme objevili zajímavé místo, kde turistická trasa prochází skrze hřbitov. Cesta z ničeho nic z lesa přešla do areálu zámku, který je proměněn na luxusní wellness resort. Dvěma smraďochům, kteří tento prostor infiltrovali, připadal tento kontrast komický. Náš zámek čekal v podobě přístřešku na návsi, kde několik hodin do noci štěkal pes. Hm, 。
Slovní hříčka na džemu nám po krušné noci zvedla náladu a my mohli pokračovat. Ty cesty by byly parádní, škoda jen, že byla mokrá tráva. Knihovna ve městě Lágevníky nám umožnila dobít baterky, jak naše, tak naší elektroniky. Také jsme identifikovali polský ekvivalent Pálavy, středně velké kopce uprostřed nížiny, na nichž je postaven vysílač a jsou součástí HKO. Jen pro upřesnění, pojmem HKO v tomto videu myslím park krajobrazový, což je polský ekvivalent české HKO. Poprvé jsme zahlédli Wrocław, respektive její nejvyšší budovu, 212 metrů vysoký Sky Tower. Omylem jsme místo instantní polévky koupili bramborovou kaši. Ale hej, ani v kombinaci s nudlemi to nebylo špatné. Tak schválně, jakou dostanu tetovačku. Hej, kde je moje tetovačka? Tam není. No tak nic, no. Kolem jakési megafaktory a dále pod rychlostní silnicí S8 jsme se čím dál víc blížili k druhému velkému cíli. V ulici Třešňové jsme našli něco vážně nečekaného, tak jsme si hrstičku napajtlovali. I v zastavěném předměstí jsme zahlédli vysokou zvěř v trávě. Za touto nenápadnou cedulí jsme se ocitli ve čtvrtém největším městě Polska a mohli se víc zblízka podívat na Sky Tower. Poblíž centra jsme si našli ubytování. Zatímco jsme v pračce nechali běhat boty, vydali jsme se bez krosen prozkoumat město. Máme zde polskou Vaňkovku, muzeum, kde je vystavené raclavické panorama, památník obětem katyňského masakru, zbytky bastionu, který dřív chránil město, panorama nad řekou Odrou, kostel na Nebevzetí Panny Marie na ostrově Piásek, velmi se větvící řekou Odru, fontánu se šermířem na univerzitním náměstí, katedrálu svaté Máří Magdalény, radnici na Rynku, samotný Rynek, tedy hlavní náměstí a jedno z největších středověkých tržišť. Alegorickou fontánu na počest Otto von Bismarcka, budovu soudu, náměstí před jedním z největších koncertních objektů v Evropě a nespočet sošek malých trpaslíků zastávající různé profese odkazující na místo, kde se nachází,
A pozor, toto byl první den na trase, kdy nám od rána do večera nespadla ani kapka deště. Nebojte, na dalších 8 dní se déšť opět vrátil. Vypadá to barevně. Jo, to je hezký. A kde jsou ti další dva, co se s námi podělí o tady tohle všechno? Vyrazili jsme z Vroclavy a naším novým středním cílem se stalo téměř 300 km vzdálené město Bydhošť. Tyto písčité cesty neznamenaly, že je za rohem moře, přestože celé prostředí tomu nasvědčovalo, ale že jsme ve spletitých uličkách, kde lidé trénují motocross nebo vojenské vybavení, ani nevím. Občas jsem na orientaci použil i kompas, přesto jsme skončili asi o půl kilometru jinde, než jaký byl plán. Ups. Lepší místo na oběd jsme si nemohli přát. Poté, co jsme prošli cestičku vyšlapanou kopřivami, která se vydávala za zelenou turistickou, už rozpalená silnice nezněla tak špatně. Kolem plantáže smrku stříbrného jsme došli až k parádnímu přístřešku na dětském hřišti, jenž byl kryt živým plotem. Jen se kolem nás během večeře ochomítala sršeň, což bylo nepříjemné. Velký přístřešek byl dneska potřeba. Přišlo nám totiž SMS-kou varování o velkých bouřích v naší oblasti. Ačkoliv jsme dostali světelnou show, centrum bouřky nás naštěstí minulo. Dobrý. Co pár vteřin, že? To další blask. K obědu jsme si našli lavičku vedle věže, která patřila novogotickému loveckému zámečku v polovině 19. století a ve které až do 70. let 20. století byla požární hlídka. Skrz lesy největší polské HKO dolina Baryči
to šlo samo a tak jsme už o 2:30 došli do města Milič, 26 km na kontě. Podívali jsme se nejprve na veřejné akvárium a poté do moc zajímavého kostela svatého Andřeja Boboli, kde jsme původně pouze chtěli dobít elektroniku, ale poté, co začala mše, jsme rovnou zažili skvělý kulturní zážitek. Místo na noc jsme našli kousek od miličských rybníků a spalo se tady perfektně. Miličské rybníky jsou soustava téměř 300 rybníků s celkovou rozlohou ca. 77 km². Jde o největší přírodní rezervaci v Polsku, největší chovné rybníky kaprů v Evropě i jednu z nejcennějších ornitologických lokalit v Evropě kvůli hnízdění vodních ptáků. Již ve Wroclawi jsem si všiml, že mi natýká pravý nách. A zatímco tato bolest se střídavě vracela a mizela, dnešní 13. den cesty mě dost stáhla ramena. Minimálně natolik, abych si to napsal do poznámek. Jinak to ale bylo fajn. Pozorovali jsme volavky, následovali pro Čechy atypickou černou turistickou značku a povídali si o hrách z dětství. Za městem Krotošin nás čekala asi 8 km dlouhá rovinka po cyklostezce. Naštěstí jsme se včas podívali na radar a na přicházející přeháňku jsme počkali v oplachtovaném přístřešku. S těžkým srdcem jsme se s ním loučili, ale šli jsme hledat místo na spaní dál. Měli jsme za sebou 32 km a věděli jsme, že zvládneme víc. Všimli jsme si zvláštního fenoménu těchto rozdělených střech, které jsme od té doby viděli všude. V obci Rozdražev jsme se rozhodli, že si vyzkoušíme něco nového, využijeme toho, že další den je sobota, tedy volno, a přespíme v rozestavěném domě. Ačkoliv jsme byli opatrní, věděli jsme, že to některým lidem mohlo vadit. A tak nás mrzelo, že jsme si nevzali moderní pláště neviditelnosti, tedy reflexní vesty. S nimi by naši přítomnost nikdo neřešil, tak to jsme museli doufat, že nás čeká klidné ráno. Klidné ráno naštěstí přišlo. Spolu s ním i pes, který nás doprovodil napříč celou jednou vesnicí. Je to, kdo nás dneska začal sledovat? No, včera jsme psali vagabundům a dneska nás začal sledovat banán. Takže zdravíme vagabundy a držíme palce na jejich cestě. Je. Vagabundi na cestách jsou dva borci z Beskyd, kteří už toho mají nacestováno hodně a právě teď se nachází na pěší cestě z Bali v Indonésii až domů. Na cestě jsou přes 3 roky a komunikace s nimi nám udělala velikou radost. V Jaročině jsem se při nákupu oběda rozvášnil a vznikla z toho bageta pro každého, vážící 530 gramů.
to jen o 40 gramů méně než hmotnost našeho spacáku. Na oslavu příchodu chladného počasí jsme si dali zmrzlinu, která byla fakt moc dobrá. A kolem kostela, jenž vypadá jako smuteční síň, jsme pokračovali dále. V Žerkově nás překvapil jakýsi sraz opláků, ale to zdaleka nemělo na překvapení, které nás potkalo večer. A zde to předesílané překvapení. Chvíli po tom, co jsme dojedli večeři, tak za náma tady z toho hřiště přišel takový pán se svým synem a z ničeho nic nám prostě nabídl asi 6 donatů s tím, že jsou rozteklí, jestli jsme to správně pochopili, a že ten syn je asi už nechce, a prostě nám je věnoval a pak odešel a odjel autem, takže teďka máme dezert a úplně mega si toho vážíme, udělalo nám to obrovskou radost. Jsou rozteklí, ale jsou dobrý. Stojí to za to. Takže úplná pecka. Celý svět už byl asi vzhůru nohama, nebo zrcadlově, protože kousek od dětského hřiště byla další přístupná stavba i otevřená sprcha, která byla jako nová. Nebojte, jako nová byla i po tom, co jsme z ní odešli. Tolik štěstí v jeden den jsme snad ani nedoufali. Dopoledne jsme si po zdolání neuvěřitelných 18 schodů mohli vychutnat tento výhled do okolí. Říká se, že když na vás pták vykoná potřebu, přináší to štěstí. No, dnes jsem poznal, že to včerejší štěstí nebylo zadarmo. Cestu na sever nám zahradila řeka Varta, přes kterou na dlouhém úseku nevede žádný most. Maximálně ji lze překonat přívozem. Takže jsme se museli vydat asi 8 km na východ k nejbližšímu mostu. Před městem Pizdry, kde se nacházel most přes Vartu, jsme viděli hezkou krajinu západního cípu nadvarčanské HKO. Vařili jsme si oběd v tomto přístřešku, když v tom k nám přišla skupinka motorkářů, kteří říkali, že nás asi před 3 dny viděli někde na cestě. Zde máme odpadkový koš z plynové bomby. Za Pizdrami se rozprostírají sady, které se nám zaryly hluboko do paměti. Byl tam totiž hluk jako na bojišti kvůli odehnání ptáků. Stále tam zněly houkačky, plynová děla, pouštěli tam různé pískání, zvuky dravců, skřeky a z nějakého důvodu i písničku In My Mind.
Opět na nás šla bouřka, takže jsme se schovali na jediné přístupné místo v okolí pod most přes dálnici A2. Nutno říct, že po té bouřce se šlo úplně fenomenálně. To stejné bohužel nelze říct o hledání místa na spaní. Neúspěšně jsme hledali u různých opuštěných staveb a nakonec jsme se spokojili se vstupním prahem do odstrčeného kostela. Proč ne? Ráno bylo velmi větrné a i na malých asfaltkách jsme potkávali kamiony, ale pobavil nás název vesnice Gonice 2. Taky se mi objevila bodavá bolest v místech, kde končí jazyk boty, tak to bylo potřeba celkem často prohmatat. No. To je skvělý. Vojto, víš, proč teďka natáčím? Možná, proč? Protože teďka, v den tvých narozenin, Počkej, ne, to neříkej. To je náhodný den, to s tím nesouvisí, no? jsme podle mapy překonali 500 kilometrů. Hej, to mě napadlo, když začal. Jo? Gratuluju. Dík, Krása. dobrá práce. Jo. Na oběd jsme zašli ve městě Vítkovo k místnímu kebabmanovi. Věděli jsme, že bude pršet, tak jsme se u něj zdrželi déle. Přestože déšť dlouho nepřicházel, počkali jsme schovaní a dobře jsme udělali, protože když už si myslíte, že vás nic nepřekvapí, přijde extrémní krupobytí. Jak skončilo, samozřejmě jsme si koupili zmrzlinu. To není dobrý. Před dalším deštěm jsme se schovali na tomto směšně vysokém posedu. Rozmysleli, jestli si tu vysrat nebo ne? Tak začalo pršet. Nocleh jsme našli v zázemí fotbalového hřiště a pěkně jsme si to vytunili.
extended version. Tento den krásně zhrnul Vojta slovy. Celý den se nic nedělo, bylo hnusně, padaly kroupy a my jsme stejně spokojení. Bylo chladivé ráno a nás čekalo nové vojvodství, což je něco jako u nás kraj, a to Kujavsko-Pomořské vojvodství. Myslel jsem si, že název pochází od řeky Kujavy a toho, že vojvodství leží u moře. Až na to, že Kujava neexistuje a moře je pro ně cizí slovo. Původně měl být region součástí Pomořského vojvodství, které skutečně leží u moře, to se ale místním nelíbilo a bylo vytvořené samostatné vojvodství. Pro rozlišení pojmenované po historické zemi Kujavsku, která by dnes v části vojvodství ležela. Zjistili jsme, že zelený banán má velmi zvláštní texturu a křupe. Asi ho nemusíte zkoušet. Šli jsme kolem hezkých jezer, ale jinak se toho moc nedělo. Museli jsme opět využít KPZ. Místo na spaní jsme našli v obci Štěpánovo, kde jsme zažili neuvěřitelně bizární interakce. Nejdřív za náma přišel jeden klučina, který nás poprosil o zapalovač. Tak jsme ho půjčili, aniž by nás vůbec napadlo, že ho použije k tomu, aby si zapálil cigaretu. Pak s ním přišla i celá skupinka, které, když jsme řekli o našem plánu dojít pěšky k moři, zareagovali krásně polsky, obdivně, ja pierdole. No ale pozor, jakmile odešli, tak po chvilce přišla jiná skupinka, která nás zase poprosila o trochu vody. A to už by nás ale vůbec nenapadlo, že vytáhnou bong a použijou ho do toho. No prostě Vojta to má v knížce, kterou napsal, skvěle popsané a doporučuji si to přečíst. Jasně, to mi připomíná, Vojta o této cestě napsal knížku a dokonce ji spojil se svojí první dokončenou knížkou o cestě k moři do Terstu. Zatímco toto video je více popisné, v knížce se dostanete pořádně pod pokličku. Objevíte další zajímavosti, vtípky či naše pocity na cestě. Kdo by měl zájem, zkuste nám napsat na mail nebo na Instagram, buď to ještě nějakou máme u sebe, a nebo když vás bude dost, možná ještě bude dotisk. Uvidíme. Díky. Tato průtrž nás zaskočila. Nakonec jsme ještě dobíhali se schovat na autobusovou zastávku. Věřte tomu nebo ne, přestože jsme za cestu zatím zažili jediný den bez deště, odteď nás čekali už jen 2 s deštěm. V Lubostroní jsme se kochali palácem a podobně dlouho jsme pozorovali robozickou sekačku. Našli jsme moc příjemné místo k sednutí si na oběd. Na této červené turistické, ačkoliv v mapě byla značená jako rovinka, jsme museli překonávat stále nahoru a dolů jeden násyp za druhým. Moc nás to nebavilo. Stejná červená nás pak zavedla přes šrotiště k mostu, který tam ale vůbec nebyl.
my to samozřejmě poctivě obešli jinudy a tím jsme se objevili v území protkaném kanály, které na mapách vypadá velmi zajímavě. Z videa to není poznat, ale dnešek mi ubíhal velmi pomalu a měl jsem těžké nohy. Odpočali jsme si u betonového fotbálku a dopředu mě táhlo vědomí, věřte tomu nebo ne, že Bydhošť už klepe na dveře. Když jsme zjistili, že v noci nebude pršet, využili jsme příležitosti a přespali jsme poprvé na cestě pod Širákem na místě, které nám poradil hodný místní pejskař. Jo, a taky nad ním jednou za čas proletělo nějaké to letadlo, no. Snídaní jsme měli tak dobrou, že přilákala i tohoto huňáče. V bydhošťském Lidlu jsme zjistili, že české Lidl kartičky neberou. Také jsme porušili zmrzlinové pravidlo a koupili si ji, i když bylo hezky. Bydhošť rozhodně měla svá krásná místa a zajímavé památky, ale bohužel z toho, co jsem si o ní četl předem, jsem měl příliš vysoká očekávání. Na chvíli jsem měl pocit, že jsem si objevil na Piacetě před Janáčkovým divadlem v Brně. Ani jsme se nenadáli a Bydhošť nám mávala na rozloučenou. Odbočili jsme do velkého místního parku a ruch velkoměsta zmizel. Vstoupili jsme do finální etapy cesty. Jen jsme zatím nevěděli, jak je dlouhá, ale o tom až později. Stín nás chránil před sluncem a kromě bolesti spodní části holeně mě nic netrápilo. Před námi byly 4 kilometry absolutní rovinky a za ní město Koronovo. V Koronově byl kostel se zásuvkou, malebné náměstí a z nějakého důvodu i hraniční stráž. Místo na spaní jsme si našli naproti sídlu místní lesní správy. Ráno nás vzbudil pán slovy: "Dva pánové, všechno OK?" A když jsme se pohnuli, navázal: žijete, spěte dál." Zde vidíme bývalé koleje. Nacházíme se v jezerním údolí řeky Brdy a opět jsme měli problém, že není moc možností, jak jej překonat. Včera jsme si neuvědomili, že vcházíme téměř do slepé uličky, ale vracet jsme se nechtěli, tak jsme riskli pochybnou cestu přes nějaké brody, které mapy.com nabídly. Asi půl kilometru nám na této cestě dělala Váška průvodkyni.
První brod jsme překonali, ale tím tento úsek nekončí. Teda zrovna tady ta vyšlapaná cesta doslova skončila a zmizela, ale tento dobrodružný segment pokračuje. Nakonec jsme zvolili správnou cestu, protože když jsme narazili na žlutou turistickou, zavedla nás podél kolejí na neskutečné místo. Do tohoto netradičního kostela v obci Bislavek jsme náhodně dostali pozvání od místního správce, zrovna když jsme šli kolem. Přivítal nás, že prý v Bislavku takovou návštěvu ještě neměli a jeho žena, na kterou jsme mluvili česky s minimem naučených polských slov, ocenila, jak umíme polsky. Zážitek na jedničku. Přes Bislav jsme původně měli jen procházet do obce Teolog, ale našli jsme dokonalé místo na spaní, kterému nešlo odolat. Šlo o jakési otevřené zázemí kempu s vodou, střechou, zásuvkami i tojkou a především leželo u krásného jezera. Ušli jsme 32 kilometrů a já ráno říkal, že chci pohodovější den, takže kilometry nebyly problém. O těch kilometrech jsme začali přemýšlet. Doteď jsme jako cíl cesty brali nejsevernější bod Polska, ale když jsme si to pořádně spočítali, zjistili jsme, že bychom mohli stihnout i Hel, město na konci písečné kosy, a zároveň bychom dosáhli tisíce mapových kilometrů. Abychom měli 1000, museli bychom to jít menší oklikou. Také by to znamenalo, že i když jsme od nejbližšího moře 100 km vzdušnou čarou a od nejsevernějšího bodu 150 km vzdušnou čarou, my bychom se touto změnou plánu ocitli přes 300 km pěšky od cíle a pouze ve 2/3 cesty. Myslím ale, že náhlá změna směru na západ odhaluje, že odteď máme jasný plán. 1000 kilometrů na konec Helské kosy.
Z přes noc zapáskované kuchyňky jsme si vzali téměř ukradenou powerbanku a vydali se na západ zpět k řece Brdě. Cesty byly fajn, jen jsme měli problém, kterému jsme předchozí 2 týdny zatažené oblohy nebyli tak často vystavováni. Bylo hrozné vedro. Obci, kde jsme si sedli na svačinu, zrovna vypouštili nádrž s vodou po ukončených hasičských závodech. Tak na nás přišla malá záplava. A jak jde vidět, cesty byly prašné. Náš nejdelší den s 42,6 mapovými kilometry jsme zakončili velmi dlouhým hledáním místa na spaní. Nějakou dobu jsme pozorovali i pracovníky správy parku, jestli už jedou domů a uvolní nám přístřešek. A ještě dej prosím tě do pozadí ten kostel. Nakonec jsme po vagabundské sprše skončili u vchodových dveří základní školy. Naštěstí byla sobota. Už v 7 ráno nás budilo slunce, ale co si budem, to je ta lepší možnost, co nás může zbudit na prahu základní školy. Na snídani jsme si dali moc dobré wafle. Ve městě Chojnice, tu čárku nad O, která by z toho udělala chujnice, tam přidal nějaký vtipálek, jsme si byli v kostele dobít elektroniku. V tu chvíli tam zpíval sbor. Zatímco jsme čekali uvnitř, začala mše a bylo zajímavé vidět, že probíhá úplně jinak, než v Miliči, kterou jsme předtím viděli. V Česku do kostela nechodím, takže je toto všechno pro mě nové. Každopádně v Chojnici se nám moc líbilo a těšil jsem se i na to, co nás čeká. Poprvé se v Polsku podíváme do Národního parku, konkrétně Park Národový Bory Tucholskie. Když jsme zastavili na této 7ramenné křižovatce, vůbec jsme nevěděli, odkud jsme přišli a kam dál. Naštěstí nás zachránila elektronika. V parku jsme měli zvláštní výměnu s místním rangerem. U stolu jsme dovařili oběd a nechali jsme si na stole vařič. Když projížděl kolem, všiml si toho a řekl nám, že oheň v žádném případě není povolen, což dává smysl a respektuju to. Pak se nás zeptal na lístky. Když viděl naše zmatené reakce, zeptal se, jak dlouho v tom parku jsme. Když jsme mu řekli jen dneska a že jsme přišli pěšky, tak odešel. Tak jsme si pak zjistili, že se za vstup do Národního parku platí vstupné, což nás ale vůbec nenapadlo a nikde jinde jsme to neviděli. Tak či tak jsme z toho vyvázli hodně dobře. Hned na Národní park navozuje Zaborská HKO a nás čekala nádherná cesta. Šli jsme podél série jezer. Já se nedíval do mapy a nevěděl jsem, kolik jich je. Ale vždy, když už jsem myslel, že to bylo to poslední, objevilo se další. Také bylo zajímavé v lese u země pozorovat takové množství pavučin.
Pro polské turistické značení je typické, že když cesta někam odbočuje, na nákresu na stromě je přímo ukázán tvar odbočky. Já přemýšlel, jestli takhle dělají i rozdvojky. A po 16 dnech v Polsku, kousek od našeho místa na spaní, se mi konečně spatřil. Je 23. den a při probuzení jsme po 4 dnech viděli déšť. Já bohužel neodhadl, jakým množstvím mokré vysoké trávy půjdeme a zbytečně si vzal vyprané ponožky. Po mostu, který je ukázán v mapě, ve skutečnosti zbyly jen základy, takže jsme museli řeku přebrodit. Vzhledem k tomu, jak už jsme měli mokré boty, ani nebyla potřeba si je zouvat. Buďme upřímní, dnešek nezačal zrovna nejlépe, ale my si uvědomili jednu věc. V těchto chvílích nám udělá radost a zlepší náladu téměř cokoliv. Důležitý je ten relativní posun. Takže, i když dnešek neprobíhal dobře, stačilo, aby přestalo pršet, nebo abychom viděli až komicky španělské slovo a hned bylo líp. Možná jste si všimli, že už u vstupu do vesnice byly 2 nápisy. Důvod je ten, že jsme již druhým dnem v oblasti zvané Kašubsko. Jde o etnografické území osídlené slovanským národem Kašubů, který má vlastní západoslovanský jazyk. V porovnání s polštinou má mimo jiné různorodější diakritiku nad samohláskami. Ve městě Bytův začalo po 35 kilometrech cesty hledání zásuvek a potenciálních míst ke spánku. Ani jedno nešlo moc dobře, ale aspoň jsme si pořádně prohlédli město, které nás upřímně moc neoslovilo. Kvůli zásuvce a já i kvůli večeři jsme se vydali do KFC a zalomili jsme to v altánku v parku naproti obytné zóně, relativně v centru města. Večer se na nás přišla podívat jakási místní partička a pak jsme usnuli. Ráno nás vzbudila trochu jiná partička. Místní dvojice policistů. Někomu ze sousedství se nelíbilo naše místo na spaní, což se při takovém cestování stát může. Policista naštěstí, když zjistil, že nejsme z Polska a pravděpodobně cestujeme, přepnul do brilantní angličtiny a byl dost v pohodě. Ve zkratce se nás ptal, proč a jak dlouho tu spíme, protože to není prostor určený ke spaní. Dále ho zajímalo, proč nespíme v hotelu. S kolegou si prohlédli občanky a otázkou si potvrdili, že jsme bratři. Když nám občanky vraceli, museli si ujistit, kdo je kdo. Také se ptal na cílovou destinaci a vzdálenost do Helu mimochodem odhadl fakt dobře. Nakonec se zeptali, jestli s něčím nepotřebujeme pomoct a popřál nám hezký zbytek cesty, výhledy a fotky. Asi bych podobný zážitek nepotřeboval opakovat, ale ve finále to bylo příjemnější, než jak jsem si to po otevření očí představoval. Podle okolních budov lze poznat, že tato cesta vede po bývalé železnici. Šlo se parádně, dokonce jsme v některých místech zvažovali i koupačku. Tento den bych označil jako velmi pohodový. Hezké cesty, necelých 34 km, příjemné počasí a spousta volného času. Dokonce tolik volného času, abychom poznali novou polskou osobu. Když jsme totiž došli vedle hasičské stanice a sedli si do přístřešku, který jsme na večer chtěli využít k přespání, přisedl si k nám zajímavý chlapík, mezi jehož koníčky patří pivko, houbaření a šňupání tabáku. Řekněme, že v konverzaci příliš nezohledňoval, že nemluvíme jeho řečí, ale vypadal, že se mu s námi líbí.
Je vtipné, že vždy, když jsme domluvili s nějakým místním a on odešel, hned jsme si mezi sebou sdíleli, co každý z nás z té konverzace pochytil. A tím jsme jak skládačku dali dohromady, o čem že jsme se to vlastně s tím místním bavili. Překvapivě chladivé a větrné ráno mě přimělo si vzít mikinu i bundu. Mohlo mě ale hřát, že naše denní příspěvky na Instagramu stouply z cca 300 zhlédnutí na 1000 a nás tak na cestě podporovalo víc lidí. Holce na nás pousmál trošku algoritmus. Pak mi začalo být napůl vedro a napůl zima, tak jsem napůl větral. Prošli jsme památnou trojicí vesnic Uněšinec, Uněšino a Uněšinko a dál do města Leborg. Naproti tomuto božnímu kostelu, ve kterém se dost možná chystala svatba, jsme si na zastávce začali vařit perlový kuskus, když v tom došel plyn v naší jediné kartuši. Naštěstí se dovařil v té horké vodě, jen jsme na zbylých několik dní museli říct pá teplým jídlům. Město Leborg má skvěle zachované historické opevnění. Se všemi těmi chechtajícími se racky nad hlavou jsme cítili atmosféru, jako bychom už byli u pobřeží. Ale na to si ještě počkáme. Když jsme přes rybník zahlédli tento přístřešek, uvědomili jsme si, že to nemusíme nikam hnát a že už vlastně nespěcháme. Navíc nám dnešní vichry ukázaly, že potřebujeme zázemí. Bez dlouhých dohadů jsme tak měli místo, kde jsme se mohli uvelebit. Při večerním hledání signálu jsem si prošel vesnici a šel spát. Včerejší vítr neustál, přesto se u rybníků sešli minimálně 3 rybáři. Absolutně si nás nevšímali, ale vlastně to bylo fajn, když chce člověk po ránu klid. V Polsku byl zrovna státní svátek. Oproti Česku je spousta státních svátků církevního původu. Dnes se jednalo o slavnost těla a krve Páně, lidově Boží tělo. V obci Janovice jsme před kostelem viděli věřící, jak si tento svátek připomínají. Celé dopoledne jsme si odškrtávali jednu vesničku za druhou a ani vítr nás nezastaví. I když byl státní svátek, malá sámoška měla otevřeno. Na nákupy jsem někdy chodil já, někdy Vojta a někdy společně. Zítřejší snídaní jsem šel koupit já a rozhodl se Vojtu i po 26 dnech na cestě překvapit něčím novým. Vzpomněl jsem si, že jsme se bavili o cereálích a po velmi dlouhém čekání, než terminál bude mít signál, koupil Cineminis. K tomu jsem vzal vanilkový jogurt, který měl na sobě nápis Serek. Po pár dnech v Polsku jsme mysleli, že serek je pomazánka. Pak nás překvapil serek, který byl ve skutečnosti kotyč. A teď už jsem to pátrání, co to teda serek znamená, vzdal. Možná už to hledám všude, protože jsme byli moři tak neuvěřitelně blízko, ale taky vám tyto mraky přijdou typicky mořské? Za Srbskem kolem nás začalo projíždět enormní množství cyklistů a bikepackerů. Zatím jsme nevěděli, jestli moře uvidíme. Jeden z návrhů byl jít příštích 30 km určitou vzdálenost od pobřeží, abychom ho poprvé uviděli až u nejsevernějšího bodu. Přesto bylo šílené pomyslet, že nejdřív jsme byli v místech, odkud je moře nemyslitelně daleko. Poté v místech, odkud si lidi udělají jednodenní výlet k moři autem, poté tam, kde jim na výlet stačí kolo. A teď jsme 1,7 km daleko.
Lidé kolem nás chodí s plážovým vybavením. Teď by mi neskazil radost ani náhlý déšť. Na ceduli jsme zahlédli téměř naše logo, to je hezké znamení. Jak jsem říkal, nevěděl jsem, jestli uvidíme moře či nikoliv. A upřímně by mi ani jedna varianta nevadila. V těchto chvílích jsem si myslel, že slyším jeho šumění a že se může objevit za jakoukoliv dunou. Vyšplhali jsme kopec k majáku a tam... Je přesně 19. června 17:37 a vidíme moře. Teda jako tak hodně za stromama, jo, ale... Ale je tam. Vidět v ten okamžik moře mi přineslo pocity, které přeju úplně každému. Radost, která nelze popsat slovy. Adrenalin, který nás na moment zbavil veškeré bolesti, bohužel se pak zase vrátila, a pocit jakéhosi seberozvoje, že jsem splnil dlouho vyčkávaný cíl. Tento okamžik je jedinečný a nezaměnitelný highlight celého putování. Musíme ocenit i samotnou pláž, bez boje, deštníků, lehátek, hotelů a atrakcí. Jen nekonečný písek a pobřeží omývané vlnami. Hned u pobřeží jsme si našli tuto útulnu, přesně pro 2 lidi a ani o metr větší. Jejíž okno večer vytvářelo dojem televize. A tak jako ve skutečné televizi tady dávali pořád to samé dokola. A vůbec mi to nevadilo. Samozřejmě první pták, kterého jsme u moře viděli, byl, ano, uhodli se to, kroužkovaný holub. Tento den se kvůli volbě trasy moři opět trochu vzdálíme. Míjíme tak po cestě mnoho lidí mířících na pláž za odpočinkem. Včerejší vítr celkem ustál. Stejně jsou všichni zvyklí brát si i jakousi látkovou ohrádku jako bariéru před větrem. Vešli jsme do posledního okresu, který nás na trase čeká. Dále skrz území protkaným trasami pro Nordic Walkery, kolem asi 1 milionu cyklistů, okolo Borovice, jež se stala kořeništěm Malé Břízy, až do Bialogury, prvního přímořského turistického letoviska. Tam jsme řešili oběd a zhánění vody, že jsem nic nenatočil. Každopádně od idylky u majáku to mělo daleko. Řady stánků, spousta lidí, však to znáte. Asi nikdy jsem předtím neviděl ústí řeky do moře, takže u řeky Piašnica jsme po chvilce podél proudu k takovému místu dorazili. Ale byla tam spousta odpočívajících lidí a rodin a nebyl důvod se tam dlouho zdržovat. Navíc mě rozbolel zarůstající palec i holeň, takže čím dřív dojdeme k místu na spaní, které samozřejmě zatím neznáme, tím líp. Zajímavostí je, že asi 2 kilometry od místa naší útulny v tuto chvíli Poláci staví jejich první jadernou elektrárnu. Pobřeží tak tedy už nebude vypadat stejně, jako jsme ho viděli my. Do cíle nám chybí přibližně 1 vzdálenost z Brna do Vídně. Kdyby se to mělo z jakéhokoliv důvodu pokazit, jeden velký cíl už splněn máme. Tento přístřešek s lavičkami o velikosti postele byl jasnou volbou. Dnes nás čeká druhý velký cíl, nejsevernější bod Polska. Nemáme nejmenší tušení, jak profláklé to je místo a kolik tam bude lidí. Tak či tak, pro nás celkem tento bod ztratil důležitost. Moře už jsme viděli, cíl to taky není,
takže z toho jen takový checkpoint. Přesto byl dnešní den velmi zajímavý, protože zažijeme nejdelší bílý den našeho dosavadního života. Víte, čím více přibližujete severnímu pólu, tím delší je v létě den a v zimě noc. My jsme se v den letního slunovratu, kdy je ten rozdíl největší, pohybovali u nejsevernějšího bodu, tedy nejblíž severnímu pólu. Doba mezi východem a západem slunce byla přibližně 17 hodin a 18 minut, což je o hodinu a 5 minut více než ve stejný den v Brně. Kdybychom se pohybovali od východu na západ a ne od západu na východ, byl by náš den ještě o 2,5 minuty delší. U tohoto hřiště se zásuvkou i záchodem nás překvapil úplně poslední déšť cesty. Naštěstí zanedlouho pominul. Nás a nejsevernější bod, Jastřebě Guře, dělilo jen 5 kilometrů a pár řad Monopoly baráčků. Stoupáme k moři. Město bylo sice také přeturistované, ale samotné okolí bodu bylo pěkné. Našli jsme zajímavý chodník podél moře a pak ještě zajímavější, který jakoby nás přenesl do pralesa. Dorazili jsme do města Vladislavovo, které odděluje Helskou písečnou kosu od zbytku Polska. Zkuste hádat, co jsme viděli na nádraží při naší denní dávce zmrzliny, přes 460 km daleko od nejbližších českých hranic. Ano, byl to vlak Českých drah. Právě začíná naše cesta po 30 kilometrech dlouhé písečné kose. Útvaru, který může vznikat u zátok a členitých pobřeží, kde vlny ztrácí sílu a písek, který byl vlnami unášen, se usadí. Pohyb vln a dalšího písku podél takové kosy ji mohou prodlužovat. A když se změní podmínky, její tvar se stáčí a vzniká hák. Přesně tam chceme dojít, na úplný konec. V nejužším místě jsme doslova viděli moře na severu i na jihu, což ukazuje, že hledání místa na spaní, kde nikoho nebudeme rušit a nikdo nebude rušit nás, bude náročné. Taky to znamená, že do Helu i z něj vede jen jedna velká silnice, na které se tvoří obrovské kolony. Prošli jsme obec Chalupy. Místo na spaní jsme nenašli, za to jsme viděli zajímavou hudební lavičku. Nakonec jsme se uvelebili v asi 50 metrů širokém pásu lesa mezi turistickou cestou a železnicí. Vzbudila nás armáda mravenců, kteří byli na naši přítomnost zvědaví. Rozhodli jsme se si užít příjemné ráno na pláži. Tam naše přítomnost přilákala 100krát nečekanějšího tvora. Původně jsme se chtěli vykoupat u nejsevernějšího bodu, což nám nedovolili červené vlajky. Ta voda měla nějakých 11 stupňů Celsia, takže nás to tolik nemrzelo, ale aspoň jednou jsme tam chtěli a toto byla ideální příležitost. Tak to ne. Tak tam nejdu. Je to hrozně studený.
Cedule vypadá slibně, ale do samotného města to ještě nějaký kus cesty je. V tuto chvíli už jsme si ani nepřipadali jako na puťáku, ale nějaké běžné procházce. Tak jsme si chtěli projít nějaká zajímavá místa v okolí, která podle mapy byla přístupná a nebyla ve vojenském objektu. Jak to tak bývá, posledních pár kilometrů bylo pocitově delších než těch 1000 předtím. Mokrý placák. Tak asi 22 km tam tím směrem je Gdaňsk, asi 20 km tam tím směrem jsou Sopoty, asi 17 tam je Gdyně a jestli se nepletu, tak tam jde vidět, úplně lehce vidět, Vladislavovo, ta věž, to bude nějakých 30 km. Přibližně 60 km tam tím směrem je Kaliningrad a přibližně 180 km tam tím směrem je Litva. Šťastnější jsme jít spát nemohli. Ideální les na spaní pod čirákem tomu jedině pomohl. Naše cesta skončila, takže finálním cílem se stalo prohlédnout si pořádně Hel, užít si poslední den a bezpečně se dopravit domů. Oproti turistické neděli bylo pondělní ráno v Helu příjemně klidné. Ještě jeden úkol jsme si dali, pořádně oslavit úspěch.
tak protože jsme došli na konec naší cesty, tak si to žádá pořádnou oslavu. Takže jsme se stavili v místním obchodě. Chtěli jsme koupit rychlý špunty, ale to úplně neměli, takže to je něco jako rychlý špunty. Mohli jsme si vybrat, buď to příchuť jahodová, anebo švíkačková. Tak řekli jsme si, že švíkačková to už je asi fakt moc. Tak jsme vzali jahodovou. A když už jsme tady, tak to pořádně oslavíme. Tak jo, tak na cestu. Na cestu. Lodí, které se přezdívá vodní tramvaj, jsme se svezli 22 km přes Gdaňský záliv do Sopot, na nejdelší dřevěné molo v Evropě. A tím jsme se vyhnuli vstupnému, které bychom v sezóně museli na molo zaplatit. V Sopotech jsme se příliš dlouho nezdrželi a hlavní ulicí jsme došli na nádraží. V Gdaňsku jsme konečně ochutnali nějaké tradiční polské jídlo a nasávali typickou architekturu. Že tuto lávku zvednou minuty poté, co jsme ji přešli, jsme nečekali. Ale kvůli které lodi, mimo jiné, jsme už vůbec nečekali. Odpoledne ve městě jsme si užili. Teď už zbývalo jen sehnat nějaké drobnosti blízkým v Brně, přesunout se na nádraží. Když po schodech můžu chodit já, tak ani ty nemusíš používat eskalátor. Zamáčknout slzu, že konec se neodvratně blíží a nasednout na 13hodinovou cestu autobusem, která nám v opačném směru umožnila strávit měsíc nezapomenutelných zážitků. Během 30 dní jsme ušli přes 1 300 000 kroků. Na projití Česka stačilo 175 km, zbylých 825 km už jsme byli v Polsku. Uvědomujeme si, jak důležitý je pro člověka pohyb. Proto jsme se rozhodli podpořit neziskovky, které pomáhají handicapovaným nebo dětem žít aktivní život. Konkrétně za 1 km v Česku 1 korunou a 1 km v Polsku 1 zlotým. Necelých 5 000 korun se tak rozdělilo mezi nadační fondy Emil a Sport to Life a organizace Cesta za snem a Sport for Help. Jestli vás cesta zaujala, tak značka Patizon, jejichž spacáky nás zahřívaly, zveřejnila na svém blogu článek o naší cestě, odkaz je samozřejmě v popisku. To, co mělo zaznít, již zaznělo, takže velmi stručně děkuji všem, kteří se postarali o všechny povinnosti, které bych nebýt na cestě v Brně měl. Děkuji Vojtovi, že jsme spolu bez žádných problémů mohli jít za tím stejným cílem. A nakonec děkuji všem, kteří naši cestu sledovali na Instagramu a třeba nechali nějaký hezký vzkaz, i těm, kteří došli v tomto videu až sem. Nemějte strach plnit si své sny.
Sedím na kolejích, které nikam nevedou.